Přátelé, farmářská škola roste. Na začátku byla vize a teď už nás točí televize. A kam ještě roste, přátelé, stane se z ní vyšší odborná škola. A to si nemyslete, my jsme spadli z hrušky, to bude masakr. To nejlepší smysl slova, rozumíte? Protože konečně tady budou lidi, kteří budou vědět, jak se tu půdičku pěkně postarat, aby to bylo sladký, zdravý a aby to tam bylo každý rok. Nebo obrok. Obrok to je zase pro koně, to je něco jiného. A to já už vím, protože já se s nima kámoším.